Životní skok jsem teda přežil a jak jsem slíbil, vydal jsem knížku o Mourinhovi. Teď ti vyskočil web, na kterém si můžeš přečíst ukázku z knížky úplně zdarma. Stačí kliknout na knihu vedle videa a otevře se ti 16 stránek z knihy úplně za free. Napiš mi potom do zpráv na Facebooku nebo na mé Instagramové fanpage, co na ukázku z knížky říkáš. Teď už se ale pojďme podívat na nové video. Ahoj, vítám vás tento týden už u třetího a zároveň posledního videa o Coutinhovi. Rozebrali jsme si v prvním videu, jak pomůže Barceloně, a na tohle video se 100% doporučuji podívat, protože je tam takticky rozebráno, jakým stylem ho Barcelona může využívat. Případně, kdo chce vidět i několik zajímavostí o Coutinhovi, tak máte rubriku Věděli jste, že? Takže to jsou dvě videa, které už o Coutinhovi vyšly. Na obě dvě vám vyskočily prokliky vpravo nahoře. A teď se dostáváme ke třetímu videu, ve kterém si vysvětlíme, jak Liverpool nahradí Coutinha. Už jsme si vysvětlili, jak ho Barcelona může využít, ale teď zároveň si ukážeme, jak ho Liverpool nahradí, protože to určitě nebude nic jednoduchého, byl to pro ně klíčový hráč. Každopádně podíváme se na to trošku jinak, jak ho můžou nahradit, než když padají klasické jména, která se objevují všude na internetu, ať už se to týká nějakých blogů, videí nebo článků, tak všude můžeme vidět různá jména, ale my se na to podíváme trošku jinak než klasická média a ukážeme si, jak by ho Liverpool mohl nahradit komplexně, aby posílil tým jako celek a ne konkrétně nahrazoval Coutinha. Samotná ztráta Coutinha je samozřejmě velice citelná pro Liverpool, protože když pominu od toho, že to byl důležitý hráč pro Kloppa, tak v neposlední řadě tady máte i ten fear faktor, neboli faktor strachu, o kterém mluvil několikrát Ferguson na Old Trafford. A to bylo o tom, že 50% zápasů vyhráváte už v tunelu. A nemyslím si, že tohle je přehnaný tvrzení, protože fotbal je hodně o hlavě. Je to o tom, jak přemýšlíte. A pokud v tunelu před zápasem vidíte velké hráče, o kterých píšou média, tak máte trošku, nebo jdete do zápasu s trochu jiným pocitem, s trochu jinou energií, s trochu jiným sebevědomím a to má vliv potom na váš výkon. Samozřejmě, ono to může po prvních 5 minutách odpadnout, ale pokud ten tým nastoupí aktivně a potvrdí se to, co si myslíte, tak se polovina zápasu prakticky už může vyhrát v samotném tunelu. To je něco, o co Liverpool přichází. Zároveň přichází o 97 gólů. Tím nemyslím, že Coutinho vstřelil 97 gólů, ale od svého příchodu v únoru 2013 se podílel na 97 gólech Liverpoolu. Na některé přihrál, některé sám vstřelil, každopádně téměř 100 gólů. To je určitě velká bilance, kterou Liverpool bude postrádat. Ale co se týče efektivity, ať už se bavíme o gólech nebo asistencích, tak si myslím, že Liverpool už má v kádru momentálně náhradu. To je Mohamed Salah. Za mě je momentálně nejlepší hráč Premier League a určitě se můžete těšit i na samostatný video pouze o něm. Každopádně Salah je pro mě hráč, který Coutinha nejenom nahradí, ale zároveň ho ještě předčí. A samozřejmě je to úplně jiný typ hráče, jednoznačně, ale pokud se bavíme čistě o té efektivitě, o gólech a asistencích, tak ho dokáže nahradit. Potom je rozdíl v tom, že Coutinho tvořil hlouběji spole, zapojoval se do rozehrávky, zatímco Salah vyniká náběhem skřídla za obranu, zakončením teda nevyniká, ale dává minimálně hodně gólů a jeho výběr místa a především pohyb bez míče je absolutně úžasný. Samozřejmě k tomu přidáváme i dribbling, ale nejlepší podle mě nebo nejvyšší kvalita Salaha je pohyb bez míče, respektive výběr místa. To je za mě u Salaha absolutně úžasný. Takže rozdíl okolo Coutinhovi, když to vemu úplně jednoduše, tak Coutinho se vrací nejradši směrem k vlastní brance, přebírá míč a potom rozjíždí akce, zatímco Salah rád nabíhá za obranu. Dva největší rozdíly mezi Coutinhem a Salahem, ale co se týče efektivity, Salah by ho mohl nahradit. Zároveň se zpět do základní sestavy bude moct vrátit Mané, který sice nastupoval letos v základu, stejně jako minulý rok, ale už ne tak aktivně a v některých i důležitých zápasech seděl na lavičce. Což bylo pro mě překvapením, ale výkony Maného nebyly v letošní sezóně tak vynikající a vzhledem k tomu, jaké výkony předváděl Salah, tak to odnesl lavičkou. Ale pokud se na to teďka reálně podíváme, tak odešel Coutinho a myslím si, že Mané by se měl posunout na levé křídlo a vytvořit stabilní dvojici vlevo Mané, vpravo Salah, uprostřed Firmino. To znamená, útoční trojzubec máme vyřešený. Každopádně pořád zbývá vyřešit pozici ofenzivního záložníka, respektive neřekl bych přímo ofenzivního záložníka, protože Klopp preferuje rozestavení 4-3-3, tak bych řekl nejofenzivnějšího ze středních záložníků.
To znamená hráče, který bude mít za sebou jednak defenzivního záložníka, jednak box-to-box záložníka a potom bude mít on ty nejofenzivnější úkoly. V mém případě je na tohle ideální Adam Lallana, nejlepší hráč Liverpoolu v minulé sezóně. Ano, Mané hrál skvěle, Coutinho hrál taky skvěle, ale Lallana byl pro mě nejlepší hráč nejenom Liverpoolu, ale zaslouženě vyhrál i nejlepšího Angličana za minulý rok, takže za mě Lallana absolutně vynikající. A letos sice nastoupil jenom do 4 zápasů, kvůli zranění ani jednou nedokončil 90 minut, takže myslím si, že mu to potrvá nějaký čas, protože potřebuje nabrat kondičku a především zápasovou praxi. Každopádně, jakmile se dostane do zápasové praxe, tak já Adama Lallanu vidím jako top záložníka, který Coutinho klidně může nahradit na tom postu toho nejofenzivnějšího hráče v záložním trojlístku. Popravdě, já jsem si kladl otázku celý léto, jak dokáže Klopp dát dohromady Coutinha, Salaha, Maného, Firmina a Lallanu, tuhle pětici. Protože v ideálním případě 4 z nich mohou hrát základu, ale 5 to už by bylo hodně na hraně, i na Kloppa hodně na hraně. Vyřešil to tím, že Coutinho už v kádru není, udělal prostor pro Lallanu a on může být na tom postu ofenzivního nebo středního ofenzivnějšího záložníka, protože není to klasická desítka, ale to vidíte na rozestavení. Nicméně pořád zbývá vyřešit zbytek zálohy. Co se týče box-to-box záložníka, tak v létě přijde Keita s tím, že pořád je šance, že ho Liverpool ještě může podepsat v lednu, že si něco přeplatí. Uvidíme, zda to Liverpoolu podaří. Určitě by to pro ně bylo pozitivní, protože Keita je podle mě hráč, který Liverpoolu taky chybí. A doprostřed zálohy společně s Lallanou by to mohlo být velice zajímavé s tím, že za nima je ještě jistý defenzivní záložník. Momentálně je to Anderson, nemyslím si, že právě on je hráč, který by byl top defenzivní záložník, pokud to srovnáme s Matičem, Fernandinhem, Kantem nebo Wanyamou, tak hodně ztrácí. Každopádně tohle asi není post, na který bych se momentálně zaměřil, protože Liverpool už podepsal stopera, což byl ten klíčový post. Van Dijk je v týmu, čímž ani vlastně v tomhle videu nemusím už řešit stopera, jinak bych ho samozřejmě zmínil, protože stoper byl ta největší priorita. Každopádně pokud už je vyřešen stoper v podobě Van Dijka, a očekávám, že Matip vedle něj výkonnostně taky poroste, tak přichází na řadu branka. Zároveň nezapomeň, že vyšlo lednové číslo online časopisu Fotbal netradičně, které je stále zdarma. Teď už se můžeš podívat na několik článků z aktuálního čísla, které si určitě nenechej ujít. Taktické analýzy nebo zajímavé blogy, které nikdy jinde nenajdeš. Zkrátka si narazil na časopis, díky kterému se na fotbal podíváš více dopodrobna. Ať už se jedná o články AC Milan, Barcelonu pod Valverdem, Loftus Czech, GC nebo ideální sestavy top 5 světových lig či naší domácí ligy za poslední měsíc. V neposlední řadě časopis si stačí stáhnout a můžeš si ho číst v mobilu, tabletu nebo notebooku, zkrátka kde ti to bude příjemný. A právě brankář je post, na který bych já osobně být Kloppem přesměroval pozornost. Nebo zaměřit tu největší aktivitu na přestupovém trhu, protože to je post, který Liverpool extrémně potřebuje. Prakticky už od příchodu Kloppa, vlastně ne jenom od jeho příchodu, už než Klopp přišel, tak to byl velký problém. A ten problém přetrvává, nevyřešil to Karius, Mignolet se výkonnostně nezvedl, pořád dělá chyby a brankář je jeden z klíčových postů. Stačí se podívat, jak Manchesteru zachraňuje body David De Gea. Samozřejmě mají problémy jinde, ale De Gea být Liverpoolu, tak je to úplně jiný tým. A za mě post, nebo brankář, který tenhle post může vyřešit, je Oblak. Má klauzuli 100 milionů euro, ano, je to velká částka, ale tady se nemusíme bavit o tom, že Liverpool musí jednat s Atletikem. Oni položí na stůl 100 milionů euro a je vyřešeno. Klauzule zaplacena a Oblak, stačí se jenom dohodnout s Oblakem na podmínkách smlouvy a může jít do Liverpoolu. 100 milionů, ano, je to hodně, ale vzhledem k věku Oblaka, vzhledem k takové důležitosti, jakou Liverpool potřebuje brankáře a jeho kvalitám, to je, neřekl bych ideální, ale naprosto ideálně fantastický přestup pro Liverpool, pokud se jim podaří ho dotáhnout. Pokud například Oblaka nepřesvědčí, tak tady je pořád levnější varianta, například Alisson z AS Řím, taky kvalitní brankář. Každopádně, ať už přijde kdokoliv, tak 100% by to měl být brankář. Protože to je post, na kterém Liverpool nejvíc trpí. Ale za mě Oblak ideální varianta. Má tam klauzuly, nemusí s ničím jednat, 100 mega na stůl, bum, a může být Liverpool. Každopádně
uvidíme, jak se Klopp rozhodne. Zároveň bych ale nezapomínal ani na ofenzivní posty. Protože co se týče středu hřiště, kde Coutinho nastupoval, tak tam není problém. Tam nejenom, že je tam Lallana, ale Klopp má celkově dostatek středních záložníků, takže určitě uprostřed hřiště nebude mít problém ztrátu Coutinha vyřešit. Ale co se týče druhého postu, kde Coutinho mohl nastoupit, tak je to levé křídlo. A na křídlech už je to o něco horší. Respektive v ofenzivě má Klopp pouze Solankeho a Sturridge. Ale to jsou oba klasický útočníci, kteří sice můžou nastoupit z křídla, ale jejich výkony tam nebudou na takové úrovni. A klasické křídlo Liverpool kromě Maného se Salahem nemá. Takže tohle je podle mě varianta nebo post, na který by se Klopp měl taky zaměřit. Takže v první řadě post číslo 1, brankář, ideálně oblak, ale plus ještě jednoho hráče, který dokáže zahrát jak vlevo, tak vpravo. Aby neměl problém nahradit ani Maného, ani Salaha a ideálně hráč, který dokáže zahrát na obou dvou těchto postech a za mě by jeden z nich mohl být Wilfried Zaha. Dlouhodobě jde nahoru, už v minulosti ukázal, že je skvělý v soubojích jeden na jednoho, ale dlouhodobě jde nahoru, co se týče gólů, asistencí a myslím si, že je připravený na velký přestup. Takže klidně Wilfried Zaha by mohl být jeden z hráčů, kteří mohou nahradit nebo posílit Liverpool v křídelních prostorech. Je to Angličan, takže by tam asi byla nějaká přirážka za cenu, ale určitě by nestál nějaký šílený peníze. Takže já si myslím, že právě Zaha by mohl být jednou z těch variant, která by mohla udělat dokonalý přestupový termín pro Liverpool. To znamená trojice Van Dijk, Oblak a Zaha. A na Coutinho už si nikdo nevzpomene. Neříkám, že Coutinho byl špatný hráč, byl vynikající a do Barcy se hodí fantasticky a nikdo z výše třích jmenovaných hráčů se tam nehodí víc než on. Ale je to o tom, co daný klub potřebuje. A za mě osobně, pokud odešel Coutinho a přijde za něj Oblak Van Dijk, tak je to pro Liverpool určitě upgrade, protože to byly dva posty, kde Liverpool potřeboval posílit. Naopak v postu Coutinho mají dostatek hráčů. Takže za mě uvidíme, jak Liverpool se vypořádá s těmihle přestupy, každopádně tohle je za mě varianta, jak by se s nimi mohli vypořádat, ale nebojte se, pokud někoho v lednu koupí, což já pevně doufám, že ano, tak určitě bude video i o nich. Dneska už se s váma loučím a vidíme se zase u dalších videí. Čau.